Na něco jsem přišel. Dobrý den. Tak jsem vám to chtěl ukázat, třeba se vám to bude taky hodit, protože mi se to velice hodí. Jsem s tím nadmíru spokojený, jako jo. To prostě, ať si každý vyzkouší, uvidí. Hážu maltu. Takhle skonček. Provádím tady rustikální omítku. Pod ty zada. Barák dlouhý. To je jako téma věc. Tady už nahoře, nade mnou už ta omítka je sice hotová. Což vám neukážu až třeba nahoře, ale vy si to domyslíte, že? Bych tady hazel až tak nahoru a furt a tak a tak a pořád. Barák dluhy, zada bolí, špatné. Takže mi napadla věc, abych si to celé jako trochu ulehčil. No. Tak jsem zašel za jedným kamarádem, Karlem, a jsem rád, že mě neodmít, že měl čas na mě a tak dále, protože on má velice dobré jako nápady, se mi líbí, on prostě na to máte frajer. No, ale nechtěl jsem ho samozřejmě i zdržovat, on to umí vytunit daleko víc, ale myšlenka byla, ať se tak nezohýbám a že ty kolečka přizpůsobíme tomu všemu, jo. Ono, určitě k tomu budete mít jako spoustu dotazů svých, jako to tak, měl to tak, to já vím, ale jako já jsem to chtěl hlavně rychle a prostě ať to funguje, samozřejmě se to dá dotunit, není problém, jo, takže jsem měl takový nápad a Karel mi ho zhmotnil, jako, a je to toto. Tak. Jsou to kolečka, které jsou prostě zvedle, jo? Tady mám mají políčko a hobl, parada. Jako budete mít dotazy, zase se budu jakož by zhýbat dolů, to chvíli budu, no. Ale když jsem to vyzkoušel v praxi, tak toto, ten kousek toho nahození, je pro moje záda dost hodně lepší. No, a teď už se dostávám do stavu, kdy už ty záda tak nezohýbám. A musím, asi to budu říkat hodněkrát. Děkuju. Děkuju, protože ty záda, to je... Na to můžu být celý den házet furt. Mě to nezajímá. Prostě ty kolečka to vyřešili. Hotovka. Krásná práce. Děkuju Karlovi. Prostě nádhera, jo. Parádička. To je prostě radost. Můžu házet, já nevím kam. No tak. Naberu to, tak to. Čup. Jako, pro mě to nemá chybu. Jo? Já jsem prostě blažený. Já ty kolečka jsem dostal, jsem se tady blažený. To prostě stoupla ta práce u mě úplně, jak chci umítat. Fut. Nádhera. Nemám slovo.